Jo, ty vadu, jo, pěkně, pěkně jdu, pěkně jdu, pěkně jdu, pěkně jdu, pěkně jdeš, pojď, pojď, ale se otoč, teď se otoč, tak jdu, pojď, běž, běž a jdu, a jdu, a běž, a jdu, a já jdu, jo, a já jdu, já zase jdu, jo, takže jdu, jako jdu, jo, furt jako jdu, teďka pořád jdu, furt je to dobrý, furt ještě jako jdu, nepadám, nesmí se myslet vůbec já, co jsem to řekl, ne, nesmí se myslet na to, že spadne, že spadnete to, ježišmarja, já si spadnu do prdele, ne, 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 nemyslí na to, nemyslí na to, dobře, nemyslí na to, nemyslí na to, jo, já nemyslím na to, že spad, pardon, já jenom jdu, já prostě stojím, a jako jdu. A jsem naprosto uvolněný, jako, to musí být naprostý základ, prostě. My jdeme a jsme úplně uvolnění, jo, jako v normálním životě, prostě, jako by jsme šli prostě po vodě, no, ale v normálním životě, jako po vodě, jo, jako kdyby tady prostě jako na té vodě byla lávka a se strašně kejvala, prostě, a byla tam hrozitánská bouře. A my tu lávku chceme jako v normálním životě, prostě, úplně normálně jako přejít, jo, takže v normálním životě já jdu přes tu strašně rozbouřenou lávku nad tím hrozně rozbouřeným mořem. A já tu lávku prostě přejdu, hele, a teď si představte, že jako v úplně normálním životě, tak jak to jako bývá, tak ona jako praskne, jo? Jo. A teď jako praskne. Teď praskne, a teď co? Prostě teď je přede mnou jenom spousta vody a já se tak musím zahrát jako na jednoho člověka, co kdysi prej jako chodil po vodě a co jako do ní nespadnul. A prej je to o víře, takže já musím věřit. Je tady to moře. A jako v běžném životě prostě já věřím, že já to moře takhle jako ladně. A jako v klídku, aniž bych se kolíbal na jednu nebo na druhou stranu, že jo, lajno, prostě přejdu, jo, takže lajno, pomož. Buď moře, buď teďka, hele, buď ne, teď buď klidný moře, jo, teď už žádná bouře, jenom klidný moře, a já se jako učím chodit po vodě, jo, já jako pěstuju svou víru, že ono jako to jde, lajna, ne, lajna, pohodě, žádný rozbouřený, klidný moře, jo, delfíni skáčou, tamhle lodička, sluníčko svítí, jo, námořníci si volají, ahoj, tak pohodička, a jdeme jako po promenádě, jako kolem baráku, jdu si prostě na takovou normální procházku se psem, a když nemám zrovna nějaký psa, který by byl zrovna třeba doga, jo, nebo nějaký kavkazský třeba, jo? Jakože to byl, ty vole. Proč si musím představit zrovna kavkazáka? Pudl. A nebo čivava. Ta je na chození po sleklajně, čivava je úplně nejlepší. Prostě jdeme po sleklajně, jako bysme měli prostě čivavu na provázku, jo? A teď ta čivava si tak jako cupitá, a cupitá si před náma, vůbec nás netahá, takže je to úplně v pohodě. Pak si řekneme čivavo, konec, pať, čivavo, otočíme se, jo? A jdeme domů, čivava, ne, jít domů prostě. Tak čivavu taky ne. Tak koho? Kunu. Já tady mám kunu takhle v tom, jako ve svým bejváku, ve svý salaši, já tu mám kunu. Takže pojďme s kunou na procházku, přátelé. Takže kuna je hbitá, je mrštná, ona takhle vyleze po té sleklajně, ani to jako nebolí, a teď ona jde. A ona se chytí tu veverku. A teď ona se klátí a kroutí. A ona je strašně i dlouhá. A umí skákat, no to já neumím teda. Já neumím na sleklajně skákat, to ještě ne. Ale kuna teda je taková flexibilní. A ona se jako plíží. A jako je záludná, jo? A teď ona jde po té veverce. A musí přeskočit strom, otočit se a jít dál a furt chytá prostě, chytá tu veverku, jde po ní, pojď kulíšku, pojď kuno, už jí máš to, pojď, jedna větev, pojď, už jsi na konci, druhá větev, pojď, ne. Kulíšek dneska nebude mít oběd, nebo večeři, oni jsou to noční tvoři, tak kudo, sorry, dneska jenom vajíčko, žádná veverka. Hezkým půl na procházku, no asi já půjdu sám zase. Zase musím sám prostě, zvířata nepomáhaj, tak se vyklidníme, zvířátka necháme doma. Postavíme se, přátelé, a prostě jdem, držíme balans, hey, got fix, ale tak a pojďme, tak, držíme balans, a jdeme krásně, jdeme si úplně lážo, je tamhle velbloud, tady ováza, nebo jak se tomu říká, tak a my se otočíme klidně na té poušti, a tam další velbloud, a my projdeme okolo další oázy, a tam je potůček najednou v té oáze, a tam krásně kvetou ty palmy, a voní datle, a volají nás muezíni, a je čas na večerní modlitbu a my se otočíme radši, a protože nejsme muslimové, tak jdeme radši pryč na druhou stranu, a na druhé straně ničeho nic, přátelé, tady jsou prostě pyramidy, a do pyramidy je zákaz vstupu, takže ani do pyramid nejde, my se otočíme od pyramid a utíkáme, ale chytli nás, přátelé, chytli nás u pyramid, my jsme neměli lístek, vykopali nás z těch pyramid, úplně se s náma prostě
neobtěžovali, vykopali nás. A my co musíme? My prostě musíme zase na to moře. A já už nechci na rozbouřený moře, já už proboha žiju, ať už teďka je to moře klidný, ať už je klidný. Já už nechci na rozbouřený moře. No, a teď už to vypadá docela klidný. Takže poslední jemná procházka, jako za běžného dne prostě. Já se půjdu projít po moři. Kultivovaně, jako Čech, jako kultivovaný Čech, se půjdu projít po tomto moři. Nejdřív se tak jemně žblňknu, oplátám se obličej, vlásky, nasadím nožku, ještě žblňknu a jdem. A pomalu jdem domů, veselokolíby, pomalu jdem domů. Deset do kolíby, pomalu a dozadu, a dozadu, a pomalu jdem domů, deset do kolíby, pomalu se otač, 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 vrtač, jsem už v kolíbě skoro, doma v kolíbičce sám.